Tak já všechny zdravím. Takže Drupal, jak všichni víte, určitě má nějaké, řekněme, hodně základní fulltextové vyhledávání. Já tady mám výchozí demo instalaci Drupalu 9, tak jak ji určitě všichni znáte, je to ten článkově receptový web s nějakým vzorovým obsahem. Na tady tom jeho základním vyhledávání si můžeme ukázat, že když tady zkusím hledat třeba slovíčko vegan, tak mě to fulltextově prohledá komplet celý obsah toho Drupalu, přičemž nerozlišuje, jestli to slovíčko, které hledám, se vyskytuje v nadpisu nebo někde v textu nebo třeba v tomhle případě ve štítcích a podobně. Pro nějaké jednoduché použití to možná může stačit. Já osobně se dost často setkávám, zejména třeba na e-shopech, se zákazníkama nebo s klientama, který potřebují trošku lepší filtrování, případně chtějí buď některé typy obsahu z toho vyhledávání vyjmout, případně chtějí, aby to prohledávalo jenom v konkrétních polích a pak podle toho třeba s využitím views nějak filtrovat, případně chtějí třeba upřednostnit který typ obsahu před jiným. Další věcí, kterou často požadují, je vyhledávání třeba jenom částí slov. Takže já když tady dám hledat, máme tady třeba někde určitě slovíčko vegetarian, já když dám hledat vege, tak vidíte, že to teďka nenajde vůbec nic. Pokud nám stačí to, co jsem zmínil, vyřešit nějakým základním způsobem, tak se nám nabízí použití modulu Search API, který tohle to zvládne bez použití nějakého a podobně. Čili Search API stačí doinstalovat do Drupalu klasicky přes Composer, podporuje jak Drupal 8, tak i 9 v celku bez problémů. A jakmile tenhle modul máte do Drupalu nakopírovaný, tak jej najdete v sekci rozšíření v části hledat. Vždycky mi dělá problém, že jsou tady ty sekce přeložené do češtiny. Jsou tady tři submoduly vlastně v rámci toho Search API. Search API jako takové, potom je tady Database Search, který vlastně implementuje hledání uvnitř databáze toho Drupalu, s tím, že pokud jste schopni si naprogramovat, tak to Search API se může propojovat někam dál. A pak je tady Database Search Defaults, což je, jak to nazvat, takové základní nastavení, které vám tam připraví, jak tady píšou, nejlepší výchozí setup toho Search API s databázovým pozadím. Já ho tady zapínat nebudu. V praxi si to můžete vyzkoušet tak, že tenhle ten třetí nebo prostřední modul zapnete, on vám udělá nějaké nastavení, potom ho už můžete odinstalovat a to nastavení vám zůstane. Nicméně já chci ukázat, jak si to všechno naklikat od začátku, takže zapnu jenom Search API a Database Search. Nastavení uložím nebo máčnu tady tlačítko instalovat. Stáhne vlastně překlady, jak už to všichni známe. A jakmile mám tyhle ty dva moduly zapnuté, můžu přejít do sekce nastavení vyhledávání metadata Search API, čili do nové administrační části, která tady přibyla, s tím, že můžu tady přidat dva nebo dvě nějaké nové položky. První z nich je přidání serveru, který si nazveme například default. Ten server nám říká, nebo pojí se vlastně s tím zdrojem těch informací pro vyhledávátko. Takže v našem případě tam máme jenom ten databázový backend toho výchozího prohledávání Drupalu, nebo té drupalovské databáze, kterou ten modul podporuje, takže nic dalšího zde nemůžeme zvolit.
Doporučuji upřesnit minimální délku slova, který se nám vlastně zaindexuje do toho vyhledávání, například na 3 znaky, což je tuším i v tom základním hledání, co Drupal má přímo v jádře. S tím, že pravděpodobně vy nebo vaši klienti nebo ten scénář webu bude vyžadovat, aby se prohledávalo nejenom celý slovíčka, ale části těch slov, případně části slov v případě, že to slovíčko tím hledaným řetězcem začíná. To už pak je na vás, já tady nechám prohledávání částí slov, nastavení uložím, vznikne mi nějaká rekapitulace toho, co jsem nastavil, a když se vrátím zpátky do přehledu toho Search API, tak tady mám ten svůj default server hledací vytvořen a můžu přistoupit k vytvoření nějakého indexu. A řekněme, že tak, jak já tadyhle mám vlastně různé recepty a články, tak bych chtěl tím novým vyhledáváním pracovat pouze s jejich nadpisama. Takže tenhle ten index si nazvu například nadpisy. S tím, že tady je taková jedna zrada, která mě dělá ku podivu problém, přestože už to Search API používám hodně dlouho, jsou tady datové zdroje. Ono to vypadá, že je jich omezeno na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Není tady hlavně na Macu teda scrollbar, nevím, jak to vypadá ve Windows, nicméně pokud to posunu, tak ono je to posouvací. Takže třeba se, pokud to uvidíte poprvé, neděste toho, že tam například na e-shopu nevidíte entity z Drupal Commerce, protože stačí to jenom šoupnout a objeví se. Takže to jen tak na okraj. Zpátky k našemu problému. My teda chceme prohledávat nadpisy článků a receptů, což jsou vlastně obsahové uzly, takže si zaklikneme jako datový zdroj obsah. Můžete to klidně zkombinovat i s termínama taxonomie nebo s jakoukoliv další entitou, která se v dané instalaci Drupalu vyskytuje. Čili já zapínám obsah a podle toho se mi objeví další upřesňující nastavení. V tomhletom případě se mě ptá, jaké typy obsahu já chci prohledávat. Takže můžu říct pouze vybrané nebo všechny kromě vybraného. Takže já jsem chtěl prohledávat články a recepty, takže řeknu, že budu pracovat se vším kromě základních stránek. Ale pokud bych něco do toho Drupalu přidával, tak si myslím, že je lepší nastavit to tady tímhletím způsobem a pak si selektivně říct, že chci něco do toho hledacího indexu přidat. Pokud stavíte vícejazyčný web, záleží na vás, jak si tady to vyhledávátko naklikáte. Já tam teď ty jazyky nějak rozlišovat nebudu pro jednoduchost. S tím, že pokud víte, že na webu je to obsahu poměrně hodně, tak si můžete určit pořadí těch položek tak, jak nám chodí do toho vyhledávacího indexu. Tady v té demo instalaci je to prašťaku hoď. Důležité je zvolit server, ke kterému se ten index napojí. Server je vlastně ta předchozí část, kterou jsem tam nastavoval, takže já tady vyberu svůj default. A v index options můžeme ještě upřesnit, že třeba při jednom běhu kronu se nám zaindexuje 50 nebo více nebo méně položek. To už pak vyplyne z toho, jak vám to všechno bude šlapat. Takže můžete si to takhle zrekapitulovat. Já jsem nazval index nadpisy, zapl jsem, že bude prohledávat obsah vybraných typů obsahu. Teď to uložím a přidám pole, což znamená, že já teďka v tuhle chvíli budu specifikovat, které položky, čili políčka nebo nevím, jak se to jmenuje, atributy toho daného, té dané entity se mi budou indexovat. Říkal jsem, že mě zajímá prohledávání nadpisů, tak tady kliknu na tlačítko přidat u nadpisu obsahu. Vidíte, že je tady hromada dalších věcí, ať už políček nebo vlastností těch obsahových uzlů. Pokračuju tlačítkem hotovo a dostanu se do rozhraní, ve kterém mám zobrazený všechny políčka, které jsem si do toho indexu přidal. Můžu samozřejmě tlačítkem přidat kdykoliv další, znova to celé přeindexovat a vyhledávání si takhle upravit. Mám čili ten nadpis, label, strojový název a teďka si v pomocí nabídky typ určuju,
jakým způsobem ta hodnota bude v tom search indexu zpracována. Když byste tápali, tak tady stačí rozbalit položku data types a vidíte tam vysvětlivky, ze kterých vám mimochodem vyplyne, že pokud chci prohledávat nadpis jako full textově, nebo jako full text, tak bych si měl zvolit tady tohleto políčko, nebo tenhle ten typ toho indexu. V případě, že bych těch políček měl pod sebou více a chtěl je v rámci toho vyhledávání nějak nabůstovat, čili přidat jim na důležitosti a ovlivnit vlastně ten pořadí položek ve výsledcích hledání, tak bych pracoval tady s tímhle sloupečkem boost. Čili já tam nechám jenom ten nadpis, změny uložím a pokračuju na políčko nebo na záložku procesory, kde můžu tomu search API říct, nebo měl bych tomu search API říct, jak vlastně ty data, které to načerpá z databáze, má ještě dále zpracovat. Myslím si, že existují nějaké další moduly, které tady můžou přidávat další položky. Každopádně v té výchozí podobě tady máme možnost pracovat se stavem té entity, čili jestli je například publikovaná nebo nepublikovaná, a pokud to zapneme, automaticky se nám z toho odškrtnou nebo vyhodí ty recepty nebo články, které ještě nebyly publikované. Pak tady je zajímavá věc ignorování velikostí písmenek, takže i kdybych napsal vegan s velkým V nebo s malým V, chci vždycky, aby mě to našlo. Pokud si nejste jistí, jestli všechno máte v tom Drupalu dobře nastavené, můžete tady zapnout ještě kontrolu přístupu k obsahu, tak aby se vám v výsledcích hledání neobjevoval obsah, ke kterému ten uživatel nemá přístup. Tak jako ve Vue to má, myslím, nějakou režii na výkon, takže záleží na vás, jestli si to zapnete nebo nezapnete. Dobrá věc by byla v angličtině, tady ten stemmer, bohužel pro češtinu nám to nefunguje. Je to vlastně věc, která způsobí, že se to hledání chová tak trošku jako Google, snaží se uhodnout, co ten uživatel tam vlastně přesně chtěl napsat. Vidíte tady příklad, talking si vyloží jako slovíčko talk. A zapneme určitě v našem případě transliteraci, to znamená, aby nám slovíčka s diakritikou interpretoval jako slovíčka bez diakritiky. A co mám hodně rád, je tady to boostování podle typu, že vidíte, tady se nám připraví nějaké pořadí těch vlastně procesorů, který jsem tam naklikal. Pokud bych s výsledkama hledání nebyl spokojený, můžu to pořadí tady poměnit tak, abych dosáhl toho, co potřebuju. A pokud ten daný procesor má nějaké upřesňující nastavení, uvidím to tady ve spod. Takže tady v podstatě u ignorování velikosti písmenek můžu zapnout, u kterých polí v tom indexu to chci aplikovat nebo nechci, to stejné u transliterace. A tady u toho type specific boostování já si můžu říct, že pokud někdo vyhledá slovíčko, které se vyskytuje v článcích i v receptech, tak chci, aby recepty byly zobrazené dřív jak ty články. Takže řeknu, že receptům dám třeba největší boost, co mám k dispozici, nebo česky řečeno prioritu nejvyšší. Nastavení uložím. Správně mě to tady říká, že bych měl ten index teďka znova zbuildit, aby se mě všechny změny projevily. Můžu na to rovnou kliknout, nebo se tady podívat na záložku zobrazit, nebo jít tady přes ten seznam toho Search API, zobrazit si ten index, nebo bylo to už přeložené jako rejstřík. A buď počkám, až mě Cron proběhne tolikrát, aby po těch 50 položkách všechno zaindexoval, nebo si klepnu na tlačítko Index Now a on mě to zaindexuje hnedka na počkání, což si můžu samozřejmě dovolit u tady malého webu, ale určitě nebudu čekat půl dne u něčeho většího. A tím mám to Search API nastavené. Nicméně zbývá teďka otázka, jak ho vlastně využiju v praxi. Protože když tady mám to výchozí hledací políčko,
Pořád samozřejmě hledá tak, jak bylo zvyklé, je to propojené s tím základním hledáním v Drupalu. Čili my, abychom ten nový search index z toho search API využili, tak si přidáme nový pohled s modulem views. Nazvu si jej například moje hledání. Co je důležité, je tady říct, že nebudu hledat obsah a podobné věci, ale budu to view stavět právě nad tím rejstříkem nebo tím indexem, který jsem si nachystal, což je v mém případě index nadpisy. A řeknu, že vytvořím stránku nazvanou moje hledání na adrese moje hledání. Netuším, proč to tady za ty roky ještě nepředělali na kolegové na transliteraci těch cest. Takže vytvořím si stránku na adrese moje hledání, formát nechám klidně ve formě těch políček, přidám si odkaz na tu stránku do hlavní navigace, uložím, dostanu se do upřesňujícího nastavení toho modulu Views a teďka vidíte, že tam není nic zvláštního, je to prostě bez ladu skladu seznam nadpisů, článků a receptů. Já potřebuju, aby jednak byly řazeny podle nějaké relevance. Ta relevance vychází z toho, jak mám vlastně všechno naboostované, jak jsou, v jakém pořadí jsou nastavené ty procesory v indexu a podobně. Do kritérií pro filtrování si přidám už nadpis. Když to teda ještě nebudu filtrovat, ty kritéria, tak si můžete všimnout, že tam mě vlastně vyskakují všechny věci, které já mám v tom zdroji toho hledání. Že pokud bych si tam kromě nadpisu přidal hledání třeba, já nevím, podle štítku nebo nějakého dalšího pole, které se mě v typech obsahu vyskytuje, tak bych s ním mohl tady nějakým způsobem zase pracovat. Že já tady přidám ten nadpis. Vystavím ho samozřejmě a řeknu, že chci prohledávat, pokud nadpis obsahuje. Dám tomu zástupný řetězec. A uložím. Ještě to nastavím jako povinné, tak. Takže budu teďka prohledávat ten datový zdroj pomocí políčka nadpis. Mám to seřazené podle té relevance a můžu si ještě tady pak upravit, to použít na něco lepšího. Zapneme, no, reset zapínat nebudeme, takže to dáme takto. Nastavení uložíme. Koukneme se, jak to dopadlo. Mám tady novou položku moje hledání. Mám tady ten vystavený filtr. Zkusíme dát slovíčko vegan. Uvidíme, jestli se mě to povedlo. A našlo mě to na rozdíl od toho výchozího hledání v Drupalu, který zobrazuje tři položky. Jedna, dvě, tři. Tak tady to našlo pouze dvě. A to takové, ve kterých je slovíčko vegan, anebo jakožto takové, anebo to slovíčko vegan tvoří část jiného slovíčka a je to v tom nadpisu obsaženo. Samozřejmě bych to mohl upravit libovolně, jak bych chtěl, nadpisy, aby byly klikací na ten svůj obsah a tak dál. To už je pak v celku na vás, jak zvládnete práci s Views. A mám to tady takhle nastavené. Pokud bych to mohl ukázat v praxi, jak to pak vypadá, pokud si s tím člověk hodně pohraje, například s využitím Drupal Commerce a vlastně nepostaví to nad obsahem, ale nad produkty, tak jestli mě to tady naskočí, doufejme, to. Zkusím hledat třeba Wolfensteina.
těch moderních her moc neznám. Tak tady tenhle ten pohled je taky dělaný právě pomocí toho Search API, kdy vlastně jsou prohledávány pouze produkty, nikoli kompletní obsah v rámci toho Drupalu. Je tam zase nějaká relevance, vidíte, že tady ty vystavené filtry zase jsou naklikány podle indexu, nebo abych to řekl možná srozumitelněji. Pokud chci pracovat s vystavenými filtry, jakožto filtrování podle ceny, jestli je ta položka skladem, nebo jestli je to předobjednávka, tak tohle všechno jsou vlastně políčka u produktu a já jsem je musel přidat do toho Search API indexu, abych s nima pak v rámci toho Vuse mohl pracovat a bylo to v té databázi nebo v tom indexu obsažené. Čím je zajímavé ten Search API, nebo ten modul Search API vylepšit, tak je modul facets, teď nevím přesně, jaká je anglická výslovnost, za což omlouvám, píše se to takhle. S tímhletím modulem pak dosáhnete toho, že pokud máte na boku strom kategorií, čili klasický výpis taxonomie, tak on se vám může filtrovat tak, aby ty kategorie v tomhle případě produktů, které jsou tady vykreslené, odpovídaly pouze výsledkům, který jsem našel pomocí toho vyhledávání nebo filtrování.